Slova, která vám budu diktovat. První slovo, které diktuji, je jaro. Jaro. Prosím, jenom pro kontrolu, že jsme napsali správně. Kubo, řekni nám marťanský slovo jaro. Jaro. Všichni vytukali správně? Jo. Dobrá. Další roční období, jaké známe? Zima. Ruku nahoru. Tačí? Zima. Zima. Vytukejte mi i slovo zima. Jedna tečka, řekni, co je na obrázku. Duch. Duch. Jedna krátká slabika, takže přiřadíme k jedné tečce. Výborně. Mám tady hnedka další obrázek. Každý si řekne, co je na obrázku, každý si vytuká. Maruško? Kůň. Kůň. Kam přiřadíme? Zase k jedné tečce? Ne. A kam teda? K čárce. K čárce. A proč, Maruško? Protože slově kůň je dlouhý kůň. Je tam dlouhé výborně, je to dlouhá slabika. A mám tady ještě jedno zvířátko, Kubo. Lev, Pavlínko, kam přiřadíme? K jedné tečce. A proč? To tam není žádná čárka. V tom slově není žádná čárka, je to krátká slabika. Lev. Aničko? Šála. Kolikrát tleskneme, když si to slovo vytleskáváme, Ráďo? Kolikrát? Dvakrát, takže tentokrát už musíme použít vzor, kde máme dvě značky. A která z nich to bude? Která slabika je krátká, která dlouhá? Šála. Hani? Dlouhá krátká. Šála, dlouhá, krátká, hned ta první. Souhlasíme? Jo. Tak není to šala, ani šalá, ale šála. Mám tady takovýhle obrázek, kdo pozná, co na něm je. Adámku? Pravítko. Všechny tři slabiky, buď to krátké, nebo ta prostřední dlouhá. Pravítko. Viktorko? Tečka, čárka, tečka. Přesně tak. Pravítko. Prostřední slabika je dlouhá. Fajn. Tak, já vás teď poprosím, budete pokračovat stejně. Rozdám vám zase do trojice vzory. Vy si vzory dáte na zem pod sebe. Prosím, všichni poslouchají pod sebe, si dáme vzory. A budete přiřazovat slova, která máte napsaná taktéž na kartičkách. Musíte dohodnout, kluky, jste teď v jedné skupince. Máme tady pod sebou. S fialovými tečkami. Tak si vezme i malé kartičky s fialovými tečkami a máme začátek věty a vy budete správným, vhodným slovem větu dokončovat. Jste ve dvojicích právě protože až oba ze dvojice dokončí, tak si navzájem zkontrolujete, zamícháte, vyměníte a zkusíte si i ty věty vašeho kamaráda. Jasné? Takže první dvojice.
slyšet, jenom si pamatujte, kde je který obrázek. Opice a to Ano, vpravo dole. Esterko? Robot, máme tam robota? A poslední obrázek, co to bylo? Co to bylo, Kubo? Opice. Opis. Odklopím, udělejte si kontrolu. Monkey, ano.